Jsou tady děti, jsou tady nějaké děti, raz, dva vidím. No, děti tady máme, dospělí taky, takže dáme i nějaké hry. Nicméně, já bych nyní si sem pozval pana radního, pana inženýra Jaroslava Kulíčka, který by si takhle vzal úvodní proslov. Takže dámy a pánové, prosím, potlesk pro pana Jaroslava Kulíčka. Dobrý den. Děkuji za přivítání, dobrý den. Já vás tady všechny vítám a je pro mě nesmírnou ctí, že vás můžu tady přivítat, všechny pozdravit a že mi bylo umožněno zahájit tady s kolegou Rostou první ročník nového festivalu LeapFest. Takže jsme rádi, že nám počasí vyšlo, všechno funguje, pořadatelé jsou v klidu, všichni jsme v klidu. Tak. A jo. Jedna maličkost, druhá nejdůležitější osoba tohoto festivalu, Péťa, blíží se jeho narozeniny, tak já bych mu chtěl popřát všechno nejlepší k narozeninám a ať se mu jeho první akce dneska vydaří. Děkujeme, děkujeme. Dámy a pánové, děkujeme. Já bych ještě dozadu, já jsem takový, že chci být vidět, že? Já bych si ještě dovolil říct, u vchodu můžete podpořit a přispět na pomoc a služby občanům se zdravotním postižením a získáte tedy zasukovanou tkaničkou dobrovolným příspěvkem, je to u vchodu, takže kdybyste někdo chtěl, tak určitě podpořte, postavíte se tím za dobrou věc. No, ale za mnou už se tady, vás je hodně. Za mnou už se připravovala kapera, konkrétně orchestr Leopardi, pardon, je to tak, super. Já bych se zeptal, třeba vy jste teda, taková jenom základní informace, vznikli jste na podzim roku 2005, je to tak? Super. Máte už nějaké vydané CDčko, že jo? Já si takhle musím otočit listem, protože těch informací je mnoho. Teď mi to vypadlo, to je jedno. Tak, vy jste v roce 2010 nahráli první CD. Jaký to bylo nahrát první CDčko? Mě zajímalo. Bylo to těžký. A dlouhý, že? To taky. Tak přitom, když se podívám, kolik vás je, to muselo být velmi náročné. Tak víceméně, pokud si dobře vybavuju ten rok, tak v té době, tady neříkám, že byli úplně všichni, ale většina z nich už tady byla v orchestru. A je pravda, že největší problém bylo, že nikdo neměl zkušenost ze studia. Mm-hmm. A kde to můžeme najít? Nebo kde máte někde k dispozici tyto CDčka? Jasně, CDčka máme k dispozici. Takže kdybyste někdo... Tak máte tady? Tady zrovna dneska nemá. Tady zrovna nemá, jejda, tak přátelé, no, tak možná na jiné akci uvidíte. Uvidíme. Nicméně, na co se dneska můžeme těšit? No, uděláme takový průřez vším takovým, co hrajeme, něco ze starší muziky, něco z té novější, takhle z té soudobé, takže věřím, že se dneska nebudete nudit. Super, tak já bych to asi dál neprotahoval. Těšíte se? Těší se někdo tady na vystoupení skupiny Leopardi? Těší se někdo? Pojďme, trošku to hypneme, super, dobrý. Tak dámy a pánové, já asi nyní teda předávám slovo kapele a já vám popřeju hodně štěstí. Dámy a pánové, orchestr Leopardi.
sax solo! Marie Zábranská a saxofon! A zítra? Taky ne, jsi normální. Na šichtu! Nejdu na šichtu. 37 stínu. Nejdu na šichtu. Lejkot! Vezmut! Už nechcu. Tam, kde je mraz. Tam se žije s nás.
ale řekl to.